Hokej v jihočeské metropoli se letos pohyboval na tenkém ledě. V Českých Budějovicích se sice hraje první liga, ale Motor potřeboval finanční pomoc, aby dokončil tuto sezonu. Neumím si tu situaci představit. Klub získal generálního partnera v energetické společnosti ČES, se kterou zástupci Motoru podepsali důležitou smlouvu. ČES dlouhodobě podporuje hokejovou mládež, teď pomohl i seniorům. Motor České Budějovice je velmi nelehké situaci, řekněme, že kritické, a že nám nezbývá nic jiného, pokud chceme ještě vidět hokej v Českých Budějovicích, že budeme muset podpořit i ten A tým, proto jsme se rozhodli do toho jít. ČES v této sezóně podpoří Motor částkou 5 milionů 600 tisíc korun. Budějovický klub tak letošní prvoligovou sezonu dokončí. Je to významná injekce, která nám pomůže pokrýt rozpočet, ale ještě to není všechno. Ještě nám řádově, řekněme, třeba 4 miliony korun budou chybět k tomu, abychom ten plánovaný 35 milionový rozpočet naplnili. Chybějící peníze v rozpočtu pokryje klub ze vstupného. Důležitou roli při vyjednávání podpory sehrál Jihočeský kraj, který má od roku 2009 dohodu o spolupráci se společností ČES. Já jsem tehdy do toho mohl vstoupit jenom jakýsi prostředník, kdy na základě rámcové smlouvy máme s ČESem jistý finanční obnos, který ročně do Jihočeského kraje třeba i na sportovní aktivity jde. Z celkové sumy 55 milionů korun připadá 20 milionů na jihočeský sport. Budějovický hokej potřeboval pomoc, a tak Motor peníze dostane. Já jsem přesvědčen, že ČES udělal správně. Ulevilo se majitelům klubu, hráčům a také hokejovým fanouškům na jihu Čech. Pro každého příchod tady toho partnera je uklidňujícím prvkem pro celou organizaci. Snad se zlepší i výkony hráčů v první lize. Peníze ČESu ale na posily nepůjdou. Je to bohužel do provozu na to, abychom nakupovali nové hráče, na to zatím nemáme. Klub se nově jmenuje ČES Motor České Budějovice. Generální ředitel ČESu Daniel Beneš další podporu klubu nevyloučil, ale jednat o ní bude až po skončení sezony. Sám za sebe vidím dvě, řekněme, podmínky, jestli to tak dá říct. První je, že nesestoupí z té první ligy. A druhá je, že se tady stabilizuje situace mezi mládežnickým hokejem a mezi tím A týmem. Do sportovní stránky klubu ČES zasahovat nechce. Hokejisté Motoru teď musí v první lize pořádně zabrat, aby se v tabulce posunuli výš. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.